Již deset let provozuje město Sokolov vlastní fond sociální podpory. Systém, ve kterém je ročně zhruba 10 milionů, rozdělí letos mezi 13 organizací celkem 8 milionů korun. Největší díl získají tři původně městské organizace. To jsou bývalé příspěvkové organizace, patří mezi ně bývalá pečovatelská služba, bývalé chráněné bydlení a bývalé chráněné dílny. Ty organizace už se jmenují jinak a jsou víceméně samostatné. Kromě chráněného bydlení, které bylo vždycky samostatné, ale to je trošku speciální případ. Chráněné dílny se transformovaly do společnosti Zdraposo. Tahle služba tady fungovala léta. A my jsme se rozhodli, že zrovna tak jako ty dvě ostatní velké služby, že je budeme podporovat nadále, i když už tedy nejsou našimi organizacemi a jsou víceméně samostatné. Takže to dodržujeme a už pátý rok v podstatě dostávají stejný příspěvek. Dosavadní systém se zatím osvědčuje. Má pevná pravidla a snaží se být objektivní. Stoprocentně spravedlivý systém samozřejmě neexistuje, ale tento systém vlastně vyhovuje všem jak městu, protože pokrývá služby, které město potřebuje, tak jednotlivým poskytovatelům služeb. Po skončení dotačního období musí organizace příspěvky vyúčtovat, a to velmi podrobně a zkoumá se, zda použité výdaje byly v souladu s podmínkami poskytnutí. Neplatíme mzdové prostředky, neplatíme cestovné, neplatíme školení těm organizacím a podobně. Systém je nastaven podle vedení města tak, aby peníze poskytované z veřejných zdrojů šly na přímou péči, nikoli na chod organizace.